Tak samozřejmě pocity nádherný, neopakovatelný, protože jsme z krásné sezóny udělali výjimečnou a on se říkal, že spousta hráčů třeba může slavit znova double, ale ono to tak úplně není, protože ten kádr se samozřejmě změnil za ty dva roky, takže tady spousta hráčů, pro který je to vlastně nový prožitek a jsme rádi, že hlavně kvůli slavistickým fanouškům a jsme to zvládli dneska, protože víme, jak moc si to přáli, jak jsme si to přáli my a jsme na to pyšní, jakou éru ve Slávě teď zažíváme a věříme, že to bude pokračovat dál, protože ten tým má obrovský potenciál. Vyzvihl bych určitě výkon Plzně v dnešním utkání, protože skvěle nám zavírali prostory, my jsme 20 minut v podstatě hráli bez míče, dá se říct, a nebyli jsme v optimálním výkonu. Pak si myslím, že do druhé půle už jsme stoupili dobře a pak vlastně ten výkon vygradovali po té červené kartě plzeňského Havla, takže tam už si myslím, že pak jsme jako drželi ty otěže zápasu v rukou. Ale určitě, koho bych chtěl vyzvihnout, tak je Ondra Kolář, protože jak už jsem říkal, nechal nás zápase a v podstatě si tím dnešním výkonem řekl vlastně o výkon večera snad ještě výraznější než Brychtič v oktagonu, takže to je vše říkající. Já si myslím, že tu převahu herní, ne tu početní, tak už jsme měli od začátku druhého poločasu, takže v podstatě my jsme chtěli navázat na ten výkon, ze kterým jsme vstoupili do druhé půle, proto jsme si v první poločasu přestávce něco k tomu výkonu řekli a Byly to poměrně ostrý slova, protože se nám ten výkon nelíbil a myslím si, že byla správná reakce toho týmu potom směrem k tomu druhému dějství. Takže samozřejmě nějaké úpravy tam byly, ale my jsme potřebovali to, aby jsme se udrželi kolem vápna, nevyhazovali jsme zbytečně míče, protože někdy to bylo kor v první půli takový uspěchaný. Jak jsem říkal, my jsme neměli úplně dynamiku dneska, stejně jako v těch posledních dvou zápasech. Už je to prostě konec sezony a ty nohy už nám nejdou tak, jak nám šli třeba před měsícem, před dvěma, takže kluci to zvládli skvěle na morál a potom jsme právě se tou hrou, kterou jsme chtěli se prezentovat, to znamená přitáhnout si toho soupeře jako k tomu vápnu a potom ty míče zbytečně nevyhazovat, ale připravit si tu výhodnou pozici, tak jsme se dostávali do šancí a rezultoval pak z toho i ten gól. Tak nevím, jestli by mě to napadlo takhle počtově, ale samozřejmě jsme sem přicházeli s tím, že chceme o ty trofeje bojovat, protože jsme v podstatě na, co se týká Česka, dneska už bych řekl i relativně Evropy takový jako velkoklub se vším všudy, takže určitě jsme to chtěli všichni, měli jsme to v sobě, máme to v sobě zakořeněný a my nesmíme ztratit, prostě já to pořád opakujeme, my nesmíme ztratit tu hladovost, protože to je nejzásadnější a chceme zatím pořád jít a nechtěli jsme navíc ještě porušit takovou pěknou tradici, kterou má Slávie ve finále českých nebo československých pohárů. Já myslím, že jsme dneska hráli šestý finále jako Slávie a je z toho šestý pohár, takže jsme rádi, že když už lámeme nějaký ty rekordy, takže tentokrát jsme takhle to nezamázli. No. Já myslím, že není optimálně ve zdravotním stavu, v optimálním, jako bylo před tím zraněním, teď už teda trénuje naplno, ale pořád tam nějaký procenta jsou, kdy musí něčemu jako ulevovat, ale my jsme věděli, že nám v tomhletom zápase může ohromně pomoct a to se naštěstí potvrdilo. On samozřejmě měl tam některé výpadky směrem dozadu, tam se nám to nelíbilo, ještě samozřejmě si to pustíme, zhodnotíme, ale víme, že nahoru je abnormálně silný a tím, že rozhodl vlastně to finále, tak je taky ve slavistickém muzeu už. No. Tak o žádný nabídce konkrétní my dole jako nevíme v kabině, takže nějak se to nezměnilo. My se s ním snažíme pracovat tak jakože s hráčem Slávy, samozřejmě evidujeme nějaké mediální vzkazky, ale nic v tomhletom se nezměnilo. To se chci trošku omluvit, protože jsme samozřejmě před tím zápasem trochu mlžili, že jsme všichni zdraví, ale víte, jak to je, prostě je to pro nás finále playoff ve své podstatě, takže Tomáš má rupturu ve svalu, ale není to nic vážného směrem k mistrovství Evropy. Je to pro nás komplikace směrem do konce sezóny, ale nemělo by to být zasáhnout do toho Eura.
Abych řekl pravdu, moc o tom nevím, jenom jsem teď něco slyšel po zápase, protože my jsme se s Jindrou tak nějak průběžně střídali jako u liney, protože ono bylo hodně standardek třeba v posledních minutách, a takže jako nepostřeh jsem. Vím, že tam něco jako proběhlo, ale abych řekl pravdu, tak nevím, o co šlo konkrétně. Jenom jestli bych chtěl ještě něco mohl říct na závěr, tak bych strašně chtěl poděkovat všem našim rodinám, protože to, co si s náma v uvozovkách vytrpěli teď tenhle ten rok, tak nebylo určitě jednoduchý. My jsme v podstatě byli víc na hotelu než doma a ten úspěch míří i k ním domů, protože to, jakou nám vytvářeli podporu a v této těžké době, tak samozřejmě jsme za to rádi, že děláme svoji práci. Spousta lidí v dnešní době dělat nemůže, ale strašně jim děkujeme za tu podporu, protože je pro nás obrovsky důležitá. Říkám, bylo to, ono to všechno. Třeba někdo vnímá jenom tak přesto, že zvednete jakoby ten pohár na konci, ale ono je zatím spousta příběhů a spousta silných příběhů a podobně, takže poděkování rodinám a poděkování medical týmu celému, že dostali dohromady Koliho a další hráče, protože Bůh ví, jak by ta sezona vypadala, kdyby třeba jsme Koliho neměli v bráně, to bylo třeba dneska vidět a bylo to v jiných zápasech, takže bych chtěl vyzdvihnout i je a poděkovat všem slavistickým fanouškům za podporu.